Mám vedle sebe úžasného šéfa, Premium Gastra. Petře, ahoj. Ahoj. Sešli jsme se tady dneska na takový úžasný akci. Můžeš mi říct, proč jsme se tu vlastně sešli? Aby jsme si dali dobrý burgery z nejlepší pece na dřevěný uhlí, která je přímo dělaná na burgery. Jmenuje se to X-Oven Burger Machine. Má tady premiéru svoji českou a středoevropskou určitě. A v podstatě je to takový trénink na Burger Fest. Bude tam to, co jako... Je to takový jako trénink, to, co se tam neuvidí a lákadlo. Takže jsme tady vlastně pro účastníky Burgerfestu udělali takový jako před Burgerfest warm-up, dá se říct. A kde bude Burgerfest? Burgerfest bude 4. a 6. na výstavišti. Je to takovej, měl by to být 10. ročník, ale je to takový 9. a 5. vzhledem k okolnostem, ale každopádně X-Oven tam bude, Z tam bude, takže všechno bude v pořádku. Takže X-Oven bude hvězda Burgerfestu. X-Oven bude na stage, je možný, že ho někdo bude mít půjčený na stánku a pro ty, co to tam nestihnou, tak to mohli ochutnat tady. Tak my už se teďka těšíme na ten Burgerfest a budeme tam. Burgerfest je jako nejlepší grilovací událost roku, 100%. Všechny tam jako zvu a bude to pecka. Děkuji ti. Díky. Vedle mě už pracuje majitel burgerárny a zakladatel Burgerfestu, Zdeněk Skřížek. Dobrý den, už konečně pracuji. Přišla bída, tak musím dělat. No. Zdeňku, mě zajímá, jak jste se dostal k pořádání Burgerfestu. Ale prostě jednou jsem se vyspal a řekl jsem si, že něco potřebuji udělat, tak mě napadl Burgerfest. No. Tak ono to tak jednoduchý nebylo, ale prostě pár magorů se dalo dohromady a zkusili jsme, jestli tady u nás lidi poznají rozdíl mezi burgerem a mekáčem. A poznali? Ne. Bohužel ho za 9 let ještě nepoznali furt. A doženete je k tomu, aby už ho poznali ten rozdíl? Já si myslím, že je spíš rozdíl k šílenství. Dobře. Než k tomu, aby to poznali. Ne, prostě jako když někdo bude chtít jíst burger za 30 Kč, tak ho bude jíst. A když někdo bude chtít pořádný burger za 2 Kg, tak ho bude jíst. No. No, jde o to, jestli tam jde kvůli tomu, že se potřebuje najíst, nebo jestli chce zážitek nějaký. Šéf Premium Gastra už nám říkal, že X-Oven bude hvězdou na Burgerfestu. Jo, rozhodli jsme se, že dáme do VIPka. Bude na stage? Na stage vystavíme taky něco, no. Dobře, tak já vám moc krát děkuju. No, nejzač.